Pokud jste hledali návod na tento ozdobný úvaz, jste tady správně. V tomto videu vám ukážu, jak se dělá krok za krokem tento ozdobný úvaz, který je určitě jeden z nejoblíbenějších úvazů, který se v České republice váže. K tomuto úvazu budete potřebovat nůžky, kleštičky, nějaký zapalovač, 4 metry paracordu, 4 korálky, plotnu, buď takhle předvyseknutou, nebo takovouhle, na kterou si nohy obkreslíte a vyseknete, aby to vypadalo takto. Dále kladívko, nějakou podložku, prkínko starý, něco dřevěného a průrazník. Tak jdeme na to. Začneme tím, že si rozmotáme paracord. A měli bychom si ho rozdělit na dvě části. Na každou botu 2 metry. Paracord takhle podržíme, stříhneme v polovině, držíme, nepouštíme, aby nám ta vnitřní vlákna nevěla ven z těch vnějších, rozstavíme a zmáčkneme kleštičkami. Tím se ty rozstavené dvě části, vnitřní a vnější část toho paracordu, přitaví k sobě a už se to nebude rozjíždět. Pokud máte obyčejný zapalovač, přijedete takhle k tomu rozstříhnutému konci, pořádně ho rozžhavíte, plácnete kleštičkama, to už je stejný. Tak. Paracord můžeme odložit. A jdeme teď na docela hodně důležitou část, a to je vyznačení dírek do těch ploten. Pokud máte ode mě z e-shopu takhle předvyseknuté plotny na vaši nohu, stoupněte si co nejvíc dozadu. Plotny se potom upravují, až když už je u vás navázaný, a zastřihují vepředu. Teď je důležitá tady ta dírka mezi palcem a ukazováčkem, pokud ji dáte moc dopředu, noha vás takhle se vám bude posouvat dopředu. Zkrátka tady ta část drží nohu na tom místě, kde ji máte, takže co nejvíc v tom dělíku si to vyznačte. A tady u těch kotníků to udělejte u té přední části kotníku. Ne uprostřed, ne vzadu, ale u té přední. Je to podle mých zkušeností a co je na tomhle tom opravdu hodně důležitý, aby tady ty dvě dírky byly naproti sobě, aby to bylo rovně. To je opravdu základ úspěchu, když je budete mít takhle v lajně, opravdu si na tom dejte jako hodně záležet, tak vám ty nohy nebudou takhle ujíždět do stran. Já se ještě takhle překontroluju. Tak, mám to správně. Můžeme jít na to. Pod to si dejte nějaký starý prkínko nebo dřevo, ať si neuděláte díru do podlahy. Přiložte průrazník přesně na tu vyznačenou část. Párkrát klepněte. A udělá se vám tam dírka. Pokud máte 4 mm plotnu, tak používejte 4 mm průrazník. Pokud máte 6 mm, můžete použít 5 mm průrazník. Je to lepší, líp se tam potom ten paracord protahuje. Ale můžete použít i 4 mm. Tak, máme hotové dírky. A teďkon musíme udělat očka. Chytněte, jo, já jsem na to trošku tady zapomněla v tom videu, takže jsem první si ten paracord protáhla u palce. A pokud vám vychází dírka na tu zvýšenou část, tak to takhle trošku jakoby ustříhněte, protože tu zatavenou část tam potom skováte pěkně dovnitř. Mně to tady hezky vyšlo, takže ustříhněte ze spodní strany tu rozstavenou část, zhruba asi si tam nechte tak půl centimetru a zatavte. Zase přicházíme k paracordu z téhle strany a postupně ho celý rozstavíme až k té plotně. No, nebojte se toho, ono to chvilinku trvá, buďte trpěliví, ale opravdu ho rozstavte až k plotně. Dejte pozor, ať vám ten rozžhavený paracord neukápne na ruku,
bo ať vám nechytne ta plotna. Tak sfouknete, vezmete tady placatou část těch kleštiček nebo nůžek, přitlačíte, chvíli podržíte a rozžhavená část se takhle rozplácne. Mě tam hezky vyšlo akorát do toho dělíčku. A teď je důležité udělat si ty očka ke kotníkům. Buď si objednáte jinou barvu těch oček, jinou barvu parakordu, třeba metr nějakého černého, nebo můžete použít tady ten růžový parakord, ale trošku s ním šetřete, ale mělo by vám to každopádně vyjít i s těma očkama. Takže chytnu si jednu část toho parakordu ze spoda a protlačím nahoru. Chytnu a zase vrátím zpátky. Nebojte se, ta plotna je měkká, pustí vás tam s těma kleštičkama, trošku zaberte. Můžete použít i třeba, nevím, něco ostrého, šroubovák, protlačit to šroubovákem. Očko si nechte jenom opravdu malinký, aby tam prošel parakord. Není třeba ho mít nějaký veliký, fakt malinký. A ustříněte ho ze spoda plotny, zase zhruba oba dva ty parakordy, zhruba půl centimetru daleko od plotny. Tak ustřížený parakord si hned zatavte, ať vám nevyjede ta vnitřní část z opletu. A udělejte i druhé očko na druhé straně stejným způsobem. Na co jsou dobrá tahle očka, to už jsem natočila v jiném videu, ale opravdu to hodně prodlužuje životnost těch sandálků a předchází se tím vytržení té dírky z té plotny. Fakt to moc doporučuju, dělejte to, je to hodně lepší. A jasně, zabere vám to víc času, ale fakt to jako má význam. Tak parakord zase postupně rozstavíme a přimáčkneme k plotně. Postupujeme jakoby k plotně tím roztahováním. Buďte trpěliví, chvilinku to trvá. A zmáčkněte zase něčím placatým nůžkama nebo kleštičkama. To samé udělejte u druhého očka. Když si to tam necháte moc dlouhý ten parakord, tak bude vám dlouho trvat to roztahování. Dávejte pozor, aby ten roztavený parakord na vás neukápnul. A zároveň vám tam vznikne potom jako zbytečně velký rozžhavený kus, roztavený kus. Takže stačí opravdu takhle malinký, když se tam sková. Teď jsou na řadě korálky. Tady je to v podstatě jedno. Důležitý je, aby měli zhruba ten rozměr dírky 4 mm, aby se tam parakord prošel. Pokud byste měli menší korálky, najdete video, jak je dostat nimi ten parakord přímo u korálku na mém webu. Tak, protáhneme tímto způsobem parakord očky. Teď nastává chvíle, kdy jdeme umotat ten úvaz. Takže do boty si najďte nohou a budeme tady dělat liščí smyčky. Takže volný konec parakordu dejte přes ten, který vede od palce. Podvlíkněte pod ním. Vytáhněte na té straně, kde je blíže k palci. Ohněte přes to a teď podvlíkněte pod tím parakordem, který vede od palce. Vznikne vám tady takovýhle očko. A tímto očkem se zase vraťte zpátky. Liščí smyčku utáhněte
A další liší smyčku budeme vázat tady na té straně parakordu, takže zase půjde přesto. Vždycky na tom stůjte, fakt je důležité, aby se stáli na té noze, když to vážete. Mě se to trošku blbě natáčí, ale doufám, že to bude vidět. Takže parakord jde přes. Spodem protáhněte. Směrem dolů, ten parakord musí být jakoby směrem dolů, ne směrem ke kotníku. Přehněte nahoru ke kotníku. A zase podvlítněte dolů pod tím parakordem, který vede směrem k patě. Vznikne vám opět tady to očko, kterým protáhnete parakord zpátky. Ještě smyčku dotáhněte. Pohrajte si s tím, opravdu to dotáhněte. Teď je ta chvíle, kdy je potřeba to utahovat, protože pak se k tomu špatně vrací a budete muset třeba celý to převázat. Tak posuňte si korále, kam jak potřebujeme, a zase parakord přichází horem, podlítněte pod, vyjde jakoby směrem k prstům, ne směrem ke kotníku, ohněte přes, podlítněte pod, vznikne vám tady opět to očko. Kterým se zase vrátíte zpátky. Tak další liší smyčka vznikne zase u kotníku. Parakord jde přes. Pod. Přehneme nahoru. Podlíkneme teďkon pod tím parakordem, který vede k patě. Zvykne nám tam očko, kterým se vrátíme zpátky. Utáhněte pořádně liští smyčku. Posuňte zase korálek. A pojďme tady na poslední uzel. Přes. Zpátky směrem k prstům. Ohněte. Pod. Smyčku zpátky. Dotáhnout. A poslední liščí smyčka. Přes. Pod. Ohnout směrem ke kotníku. Pod. Protáhnout vzniklou smyčkou. Nyní já to ukončuju tady blízko. Dělám jen takový očko. Děláte přes, ohnete. Podlíknete pod, jakoby oběma. A protáhnete tady z té vnější, ne z vnitřní strany, vnější. Zase tím očkem vznikne úplně obyčejný uzel, který utáhnete takhle blízko těch liščích smyček, aby se vám nepovolovaly, nejezdily. A já vždycky mám ráda, když je ukončený parakord na té straně jako zvenku kotníku, takže já si přijedu ještě tady zvenku a udělám si očko ještě jedno tady. A to tak, aby parakord jakoby končil směrem jako k prstům, takže takhle to zase podvlíknu.
Vrátím se jakoby z té strany od paty směrem k prstům, zpátky tím očkem. Stíhneme uzel, který až v botách ujdu pár metrů, kilometrů, nevím, ustřínu potom parakord úplně krátce, ale teď si to nechám takhle obmotaný a budu v těch sandálkách chodit a zkoušet, dotahovat. Parakord se po nějaký době může povolit, takže ho budete muset převázat, utáhnout. A teď je na řadě stříhání plotny, takže nedoporučuju to hned. Důležitý je fakt v tom jako chvíli chodit, když budete zakopávat, samozřejmě stříhejte hned, zakopávat nemůžete. Ale opravdu finální střih té plotny se provádí až po nachozených nějakých kilometrech nebo metrech nebo prostě nějaký čas, kdy ty sandálky budete mít na nohách. Takhle si můžete utahovat, jak je potřeba, vyzkoušejte si ty uzlíky různě posouvat. A co se týče toho mýho zastřižení, tak já bych určitě hned to takhle trošičku ustříhla tady na vnější straně nohy, kde je to jakoby moc. A po nějakém čase, kdy zjistím, že moje noha moc v botě nejezdí, bych ustříhla i tady hoříšek u prstů, ale tak to bych zachovala ten hezký tvar kulatý. Jo. A opravdu to stříhejte až po chvíli, co v těch botách budete chodit. Samozřejmě můžete ještě trošku přistříhnout i uvnitř. Tyhle boty nepotřebují téměř žádný nadměrek, ale je důležité to opravdu šmikat až po nějaký době, protože ta bota, noha se v té botě pohybuje a potřebuje nějaký prostor a vy potřebujete zjistit, kolik toho prostoru je třeba. Tak, takhle máme uvázanou tu první botu. A druhou vám ukážu ten úvaz na druhou stranu, protože hodně se mě na to ptáte a já v tom asi nevidím žádný problém, ale přijde mi, že ten úvaz, kdy uzlíky vedou od vnitřního kotníku nebo od vnitřní strany kotníku, drží líp na noze. Ale teď vám to uvážu tady obráceně, abyste měli když tak porovnání a mohli si ho udělat obráceně. Takže opět zasuňte parakord v místě mezi palcem a ukazováčkem, rozžavte a splácněte. Já bych tomu ráda řekla, že opravdu ty smyčky, co vedou na té vnitřní straně nohy, mi přijde, že držejí líp na té noze, než ty na té vnější. Ale jak říkám, můžete si to vyzkoušet. Vím, že hodně se lidem jakoby líbí, když jdou právě z té druhé strany. A tak nemám problém natočit vám to i v obráceně. Takže dáváme to obráceně, to znamená, že to povede dovnitř a pak ven a pak tam budou ty očka. Takže teď je ta chvíle, kdy nám líkneme korálky. Já tam mám malou dírku, to dřevěný korálek, tak já si tam takhle trošku zvětším kleštičkama. Nejsou to prostě plastové korálky, kde by ty dírky byly všechny stejné, je to dřevo, takže některé jsou menší. Ale povedlo se, tak super, pokračujeme, jdeme k vnitřní straně kotníku, pak k té vnější. A nyní je zase ta chvíle, kdy dáme nohu do té boty a jdeme to utahovat přímo na nohu. Takže korálky si posuneme ke kotníku, nezůstávají u toho palce. A děláme první liští smyčku. Takže jedeme přes parakord, který vede od palce, provlíkneme dolů. Ohneme. Vrátíme se zpátky pod. Vznikne nám tady očko, kterým se potom vrátíme zpátky.
utáhněte pořádně, posuňte si uzlík, kam potřebujete. A teď budeme další liščí smyčku, a doufám, že to dobře vidíte, nazvat tady na, na tu část parakordu. Takže vedeme přes, podlíkneme dolů, parakord nám vyjede jakoby směrem dolů, ne jako ke kotníku, ale dolů. Teď to ohneme, podvlíkneme spodem. A do očka. Utáhneme. A jdeme na další, na nártu, takže zase přes, pod, ohnout, teď zase to bude spodem, do dírky. Já jsem to tak opravdu batunou, protože jak s ní otáčím, tak mi trošku pojíždí, ale vy fakt po celou dobu, co to vážíte, stůjte na té noze. Zase přes, podvlíknout a spodem, vždycky to nejdřív vrchem, potom spodem, zpátky, tak. Zase posuneme korálek. S vrchem. Takhle. Teď spodem. A poslední liščí smyčka bude u kotníku. Vrchem, spodem, provlíknout. Tak všechno pořádně dotáhnout, umístit na místo, kam to patří. A poslední přijde uzlík. Ten většinou na kurzech vlastně dělá největší problémy, tenhle uzlík. Takže podvlíknout. Teď přijít k tomu očku jakoby zvenku, ne zvnitřku, ale zvenku takhle. Tak a utáhnout, úplně blízko to posuňte k těm liščím smyčkám, ať se vám nepovolujou. A můžete buď si to zavázat ještě takhle dovnitř, anebo já už bych to nechala, protože já mám ráda, když to končí na vnější straně toho kotníku, ten parakord. Tady pro srovnání, jak ty uvazy vypadají a z mý teda zkušenosti, musím říct, že opravdu mi líp sedí na noze ten první, který mám na levý noze. Ale vyzkoušejte, můžete navázat oba, rozvázat, uvázat znova a vázat pořád dokola. Tak děkuji za sledování tohoto videa a přeju vám krásné léto.